Zdravím tě dnešní dne. Zdravím tě frekvence Lamat 13. Děkuji ti, rostlinná říše, za všechno, co pro nás děláš. Děkuji, že nás učíš komunikovat vzduchem, dotykem i přes matku zemi svými kořeny. Děkuji, že proměňuješ naši auru tak, abychom mohli sdílet vědomě i nevědomě informace a postupy. Děkuji ti, rostlinná říše, že nás budeš navigovat k ekologickému hospodářství, k novým postupům a možnostem tak, abychom všichni žili spolu v souladu. Rostlinná říše, prosím tě, předej nám prostřednictvím potravin, kyslíku, dotykem, vším, čím ty umíš, poselství k vývoji a k prozření a k tomu, abychom tady společně vytvořili správné podmínky pro pozemský život. Děkuji 13. tónu, že nás posouvá výš a vkládá do nás duchovní rozvoj. Dnešní den přináší obrovskou možnost zmoudření a posunu. Nové možnosti ještě nevidíme, ale jsou tady.